Ty máš upladeč. Ale musíš chvilku potom. No, teda vteřinu yes. Po... Počkej, my už natáčíme, jo? No. A ty já to neumím. Umíš. Ono prostě to je jenom zkouška, jo? Já se nemůžu a ty mi se čeká Marka doma. To nejde, protože foťák je takový. No a kdo to natočí? A kam ho dám? Ty přijdeš až potom. No jasný, ale... Spíš nenápadně za mě, já pak budu jako si dávat kytaru. Aha. Co jsi? Pora nejdu.